Dobrý den, já vás vítám v našem studiu a určitě chcete vědět, co se kdysi dělo na měsíci. Proto je tady tento program. Pozorně se dívejte, jak to vše probíhalo. Jednoho dne potřebovali na měsíci odeslat nějaký dopis, video na planetu Zemi, aby dali vědět o misi, co se děje na měsíci, jak to probíhá a více se dozvíte ve videu. Tak už jí dáme Skype, boží. Tady to stopneme. A jak vidíte, rozbilo se jim zařízení. Komunikační zařízení se Zemí. To je ale problém. Jste na měsíci. Potřebujete komunikovat se Zemí. Co s tím uděláte, to si dozvíte ve videu. Já napíšu, milá země, jsme tady v pořádku, tak co dál napíšu? No, ještě bych musíme napsat nějakou adresu. Takže určený cíl země, šlubopisný 840/280, země 36. A kde se ženeme v zámku? Myslím, že jsem tady někdy nějakou viděl. Nice. Tak tam nalepíme a pošleme ji vesmírnou poštou. Stop. Zase jsme stopli, aby jsme si k tomu něco řekli. Jak jste viděli ve videu, museli si najít něco z přírodního materiálu, protože na měsíci nemají papír. Protože papír je hořlavý a mimo Zemi se nevozí hořlavé věci, jak jste mohli vidět ve filmu Marťan. Proto našli známku, napsali dopis a teďka to jen odeslat na Zemi. Proto to dají do blízké schránky, ve které to vyzvedne Česká pošta, přijde to na Zemi a tam se to doručí. No, to jste mohli vidět, jak to probíhalo v ten den, co se rozbilo komunikační zařízení. A to je kousek historie z měsíce. Děkuji, že jste sledovali náš pořad a naschledanou u dalšího videa.